Takže čau lidi, vítejte u nového videa po delší době a dneska si jdeme zahrát Skybase Challenge. Jo, takže jdeme rovnou na to a užijte si koukání. Jo, to je. A víš, kde je Max High? No, nahoře. Tady postavíš asi 6krát a máš Max High. Ale zase tady nejsou stromy, ty vole. Co? Tady nejsou moc stromy v tom momentu. Nejsou, no. Ale tady musíme mít fisk už, no. Jak spekuk. Jsem věděl si, že na tom meči jedu. No. Já ani nevím, že to je jako třeba nějaký magic, vole. Mě splitnu za tej skarn, tak to pela výzkouvání. Nevíš, že tady je bůh. Cože, jestli tam je, nebo co tam je. To nahoře. No tady ti letěl Boros. Mám bed. A mám freezer, takže to je vždycky si dám. Kde? No. Jeden build item max high. Ne, No. za free. Tam pak si nebude godfightit, co? To ne, no. Tak a já jdu získat dnes, protože nemám nic. Nějaký sokry. Lidi. To na těch to poli. Ty pičo. Mám 500, 500, 480, ještě že ten borec přišel, ale má nějaké teammate. Dobrý, tak mám cap. No ty vole, jo. To bude nejvíce, to jsem tam byl na nejkratší dobu. Krávšek tady, kdyby si dal fizer a takový ten... Tak sedneš mapku třeba podle mě, kámo. Co? No jasný, jo. Prosím, ať nám vyjde nějaká další zóna, ať to video stojí za to, vole. Ty pičeťu se na to, vole, kámo, prostě kam bych dolí. Jak ráně dolí do tady, vole. No to bych byl.
Jak se Kurva, to... All good. Reálně ten ostrov je celkem nízko, to máš zájem. Je, no. Tamhle to máš taky, vole, jako tu. Tady to máš jako to samé, jako tu Magnite. Nebo jo. Tam má jenom za cestu do zóny jsem vyplejtval přes 300 matra. To. Byla by v predelkách, když jsem ti třeba polítal dolů. Jo. Kurva! Ty krávo. Ty vole, máme max půl se posral na. Jedno, aspoň v tom videu něco bude. Však já tam ani Já možná nedoběhnu. počkám a půjdu až sezónou to. Však to tě chramsne hned. A tak ne. Ale nemáš takovou šanci na podkopání. Doufám, že to teď třeba netrefíš. Cože? Doufám, že to teď třeba netrefíš a budeš to se běžet znova. No. Co tam děláš? My letíme do zóny. Jako celkem mi tam vadí ta kojna, mohla být pryč. Čus. Čau. Ty podletíš, já pak dopadnu. Matko. A jestli dostanu, to mám max půl hodky. Jak mám jenom 700 železa. Tady jsem dal vin v těch. Přesně tady utíkal ten Boris Víru, byl to. A já jsem byl tady a vysmažil jsem ho s Karen. Nice, přímo pod náma je kojna. Markovat, kdyby se ptal. Co když nás markne reálně. Takhle jsem musel vystavit, vole, aspoň do půlky ty cesty. Hej, to je jako fakt jenom 200 metrů. Kolik máš jeden byl? To máš metr jeden byl, takže máš 200 buildů. To je blbost. No jako není. No stát ty. Mně se nechce furt. Když já vždycky mám editlou podlahu na blbou stranu. Umí stavět. Teď už jsme top 3, jo. A nikdo nevzal No. domů. Bacha. Teď už zase udělal záhy. No je postaven to editní stůj. A jenom to editní ne, si kopu. Ne! Přísám, to jsem nechtěl. Jak se nám dostat nahoru? Nevím. Chceš tak jak dropuj 3 metky, kdy to fitneš na do zóny. To nefitnu. Však bude
Top 5, ty. Tak zůstaň nahoře a to vykillím. Jo, ale já mám jako ani nevím, materiál. Tak dostat do zóny a jdu zabít. Už já nevím, jestli to dám. Třeba chci, mě aspoň to pak budu moc klačnout přes to. Ty to audílneš, viď vlastně. No jako jo, ale ty vole, já mám zónu. Jo. Já na ně mám přímý výhled, teď jdou. Jeden bílej a jeden má bílou palici. Ne. Jeden je na close a jeden, ne, oba jsou na dálku. Hej, a mě jde vyloženě zóna na moje buildy, takže já úplně chilluju. Hej, mám podeditnout tu další cestu, aby to nebylo to. Stáno. Mám A na borči. hopnout. Asi mám, že? Hopě mě. Hopě. Hopuju. Já jsem mrtvý, musíš, ale oni spamujou je. Oni z toho kamili do... Jeden crack. Nice. Kde jsou? Na mě. Crack. Dead na koko. Nech ho skapat na zónu. Pojď na, já mám 120 mastera. Jeden K. Já bych to nepočítal jako zónu. A ty. Tak ono teď nemůžeš vle to z posledního zabít. Nemáš na BDRK, mám 3. Já mám to celé. To je ten kokos spamovací. Mám to 46 minut a 15 sekund, kdyby se to... Jo. No tak děkujeme lidi za zhlídnutí. A 10 Lemio. lajků. Bro, A Skype, 10 v rankede. lajků.